Dobrý den ve spolek, tady je Med, já vás vítám u dalšího partu na hru L.A. Noir. V minulém partu jsme vyšetřovali dodávku morfínu do popcornu, vole, s mírnou zálivkou, jo. No a dneska, dámy a pánové, se budeme zabývat v kapitole v zajetí marihuany. Čím asi, ty vole, maruškou samozřejmě, konopím. Takže jsem zvědavý, máme za úkol zajít do baru Mikea Limena a tam by na nás měl čekat informátor. A už se zase hádají, vole. Do you ever listen to yourself? I don't have the same voices in my head as you do, Cole. No dobré, hele, Roy, nebudeme tady mlét, vole. Jdeme rovnou na případ. Jo, vemem si samozřejmě tvoje auto, bo kdo by chtěl jezdit s policejním. A jdeme do toho baru, teda, se podívat. Pozdraví, co tam najdem. The fire brigade come and put it out. A zkusím to skočit. Zkusím to skočit! Pičo! Tak jo, vole. Tak jo, jo. Ty kráso, dobrý jump. Did they send some uniforms around to get her? No, that's the best part. The desk sergeant, he gets his share of crank calls, says, all right, Lady Nero, why don't you come on down here? No, jsme tu. Dobrý. Lemons. Bar Mikea Limena. Tak. Dámy a pánové, jdeme vyšetřovat. Jsem zvědavý. There's a little sneak. That's him in the back, Cole. To je on, jo. Freddy, you're looking good. You're gonna help me, right? That's what I'm here for. You got the money? The 20? Sure, right here. 20? I said... You want the money or the alternative? Tell us about the reefer, Freddy. Another good Samaritan, answer the pohled, question. The rest comes from Tijuana. They bring in 50 pounds a week. 50 pounds? Are you hallucinating, Freddy? Get stashed at a house at 1452 North Las Palmas. Names, Freddy. The guy at the house is a spick that goes by the name Juan Garcia Cruz. Be careful. Takový zmrt. Do I get my money? Do me a favor, Freddy. Spend the money on a bus ticket. You can't last forever on a snitch jacket. Let's go visit this Cruise character. Dobrý den, slečno. Crazy. Ty vole, takový práskač zasraný, ty vole, prolískat, kurva, vyhodil do řeky, hajzla, vole. Takže jo, jdeme na, jak nám řekl ten Freddy, Freddy Mercury, vole. Tak máme jít do domu Juana Garcia Cruze, takže jdeme se tam podívat. Počkej, já si tam nastavím bod. Nastavit jako cíl a jdem, vole. Jdem odsuď. Tak. Ale už od pohledu ten Freddy takový zmrtský hajzl, vole. No pojď, vole. Pojď, Roy. Pojď. Pojď, vole. Ty debil. Tak znova, pojď. No, výborně. Tak. You believe a story? Sure. A hophead like Freddy would raffle his sister for his next score. Svou švigru. Tož dobré, no, jdeme se tam podívat, jdeme je po případě vystřílet, vole, a bude. Pak budeme muset bez tak najít nějakou. Odkud to dovážejí, kdo to dováží a td. A td. A td. Samozřejmě teď víme jenom místo, kde ho dováží. Do domu. Toho Juana, nějakého chuja, vole. Takže jdeme se tam podívat, jdeme je tam převychovat. A uvidíme. Ježišmarja, no Hispánci, zase Hispánci, dámy a pánové, s tím už jsme měli křížek kolikrát, vole. No ty krás. Barák.
No to si děláš, prdel, ty vole. Já úplně v klidu bych mu střelil palice, ty vole. Cože? Ale jo, na mě střílí to. Kde si kůže? Tak ty hovado. Máme je, vole, už nás malem sejmuli, tak pozor. Ty vole. Tak. Jdeme to prohlídnout, no, samozřejmě. Dope peddler Juan Cruz. To bude Juan, tohle. The rest of the story tells itself. Tady nic není. Tak, máš něco v kapsáčích, vole? Ale jo, něco tu máš, nějakou minci, nebo co to je? Střílnýro, myslím si, že je stále z oběho. Dobrý, co jsme si vzali k sobě. A, peněženka? Jo, jo. Jo, tak to bude, to byl samotný Juan Garcia Cruz. Aha, dobráš. Jiné oči, černé vlasy. Juan Garcia Cruz. This is his address, but this place looks like a front. Hmm. Možná. Kaž. A to je blbost, to by, to je jenom při vraždách. Toto je, vole, sebeobrana, pozor, jo. Takže on na ní, on na rukách a tak nic asi mít nebude. Tak, co tu mám? Ty jo. Krásná to zbraň, tohle to. Hodně dobrý. A tady máme nějaké psaní, nebo co to je? Co to máme? Maso? Jsou mi to tak ptíve, kurva. Bože, bože. Tak. Tady mají nějaké tomato soup, to je možná dodavatel. Nejspíš, zkusíme tady ještě něco najít. Parnell's Soup Company, tomato soup. Parnellovy polévky, rajská polévka. Jo, no, asi jo. To bude, jak říká, možná dodavatel. Tyhle, co tu mají? To je bordel. Bennington? Náboje, jo? Incidental. Podstatné, dobře. A? Kniha návštěv? Ne, ne, ne. Ty jo, taky kresby. Ty vole. Tady někdo, Pablo Picasso, ty vole. A jako co mám dělat, nebo jako... Nic, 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 nic. Dobrá, no, tak počkej, tak to je asi... Všechno, zavoláme na ústřednu a... Co nám poví, schválně. Identifikační. Phelps, badge 1247. I need an address on a Parnell Soup Company, a head office or factory in the Los Angeles area. Just a second, detective. Only one address listed. Fontaine Avenue. Fountain Avenue. Thanks for your help. Tak jo. Tož dobré, no, takže jdeme se podívat, tady je asi všechno hotové. Počkej. I need to get back to it, Phelps. Dobré, dobré. Tak se měj.
Díky za pomoc. Detectives, you'll want to come meet Mr. Fickman, the neighbor. Sounds like he's got something for you. Čekaj, jaký, kde je soused? To je soused? Asi, jo. Always knew they were up to no good. Son of a bitch spent more time in the chicken coop than in his house. Thank you, sir. That's very helpful. The next time you witness suspect behavior, crack in your curtains. Please call us before something like this happens. Dobroš. Tak. Takže my jdeme... Kam my jdeme vlastně teďko? My jdeme do té... Jo, do Parnellových polévek, vole. Jdeme se namočit do polévky. Počkej, kde máme auto tady? A jdeme tam zjistit, jestli právě oni nedovážejí ten... to konopí. Tak. Hoši, začíná to být zase zajímavé, protože zase jsou v tom namočení Hispánci, ty vole. Když je nějaká nesrovnalost, když jsou nějaké problémy, vole, nebo jak to mám říct, jo, tak jsou v tom namočení Hispánci pokaždé, vole. Krádeže a různé capiny. Samozřejmě nejsou nějaký, vole, nejsou nějaký rasista, že bych jako odsuzoval tmavé. Tmavé? Protože teďko mi to rasově zaměřené posledních pár případů. Parnell Soup Company. No, jdeme se najest, Roy, jo? Jdeme se najest. Děláš si prdel, vole, to mi řekneš? Ty jsi ale debil, že? No tak čekej, vole. A co? Co? You know the way. You can drive. Fine. Where are we headed? Do prdele, já jsem tam něco zapomněl. Sakra. No nic, no, tak jdeme se tam znova podívat. Já jsem se možná nepodíval tam dozadu, vole. Za barák. Kurňa. To je můj problém, já se omlouvám. Já jsem neprohlídl všechno, takže na konci případu bychom zase neměli. Tak jsem tady zpátky. Tady dozadu, no. Počkej. Tady. No, kurňa. Tady se dá normálně jít. Já se omlouvám, dámy a pánové, tady jako... This isn't what we're looking for. Tak kukuřica, vole. Seems irrelevant. Ha! Ta piča. Ha! Ježiši. Phelps, you jump like a girl. No, ty vole, ale i já. Roy. Kurva, se lekl do píčí, vole. Uf. Oh, tak to jsem nečekal, ty vole. Kriste. Šrouby, to nic. Tak. Co tu máme dále? Ne. To je nějaká kabela, že? Ale to asi nic, že? Počkej, a co tohle? Zase nic, zase nějaké matky nebo něco. Ty vole. Now we're getting somewhere. Jaž prdel. More soup? Who in the hell keeps the soup as special? To nebudou jen tak polévky, vole. Parnell Company, no jasně. Hungry or something, Phelps? Aha. Šiška. But I'd say that's pretty good value for 12 cents. Factory sealed. Someone at the cannery has a lot of explaining to do. Ty krása. Ještě mám prohlídnout víc plechovek?
Že by byli ve všech, nebo já nevím, jako no. No jasně, že jo. No, tak. A tady mají knihu návštěv, delivery. With Juan dead, we need a new suspect, Cole. Is there a pattern to the deliveries? Tijuana. This guy EJ seems to be bringing in most of the serious weight. Dates and times seem pretty regular. We should notify the border crossing. Tady je Tijuana, Tijuana, Tijuana všude. Those fuckers are probably in on it. Let's wait and see how this plays out. No dobrý. Tady jsme asi skončili. Tady jsme asi skončili, no a jdeme za tím. Za tím týpkem, jestli nám něco řekne nebo ne, vole. Počkej. To je všechno už, ne? Počkej, já se zeptám Roye, jestli tady ještě něco potřeba udělat. Ale nejde tady s náma, tak asi... Ještě něco jsme přehlédli, očividně. Počkej. Help me out. The soup factory. Where else? Tak jasno, no. Jo, dobré, no, takže teďko už můžeme oficiálně jít do té továrny s polívkou, jo. Jdeme se tam teda podívat. Roy, ty budeš řídit. You drive. I need to go over the case notes. Už to nebudu podstupovat. No do továrny s polévkou, kam jinam, sám jsi to řekl. Tak, ty hoši, polívky mám rád osobně, takže doufám, že zjistíme něco dobrého. Takže se tam aspoň nadlábnem, ty vole. Confidential magazine is right, and Bugsy is on the slide. You read that stuff? I wouldn't say it to his face if I was you. That is one hot-tempered son of a bitch. Temperamentní hajzl, tak to slyším tohle spojení poprvé, ty vole. Tak jsme tu. Right. Let's see if we can find out who's been overseasoning this. Jo, jo. Si tam půjdu stěžovat, vole. Že to bylo moc ostré na mě, vole. Na můj jazyček. Tak. Dobrý den, slečno. LAPD. Who owns this factory, ma'am? Mr. Parnell. Howard Parnell. I'll let him know you're here. Please, take a seat. If you don't mind, we'll come with you. If you must. Takže jdeme za Howardem Purnellem. Majitel firmy, nejspíš. I must apologize for my partner's roving eye. He hates saying goodbye, but he loves watching them leave. Give it a rest, Roy. If you could show these men in to see Mr. Parnell, Doris. They're from the LAPD. Dobrý den, Doris. Follow me, gentlemen. Jasný. What is going on? LAPD, sit tight, fatso. You could be in very serious trouble. There's no reason to be rude. Take a seat, gentlemen. I'm sure we can sort this all out. Maybe you can explain why we found $5 bags of marijuana in sealed Parnell soup cans. That's an outrageous allegation. How do you explain it, Chubby? We found at least 30 cans, all sealed up tight with your label on them. Can I get a list of your employees? Of course. We have nothing to hide. Doris, can you bring me in the current employee listing? Here it is, Mr. Parnell. On the desk, please. Jak se, vole, nakrůcá, vole. Dobré, no, hele, takže máme tady, asi tady je, to je rok nejspíš. Takže jdeme se podívat. Any name on that list that rings a bell? Martinez. Nic. Počkej, Carlos Rodriguez, ne. Redcliffe, vole, to bude... Ne! Sakra. No fixed address? Cože? Já počkej, když já se podívám do toho... Počkej, když já se podívám...
Nemůžu se podívat do deníku teďkom, tak to je na hovno. Počkej. A? This is familiar. 1452 North Las Palmas. Jorge Garcia Cruz. Jorge Garcia Cruz. Palmas Avenue. Aha. Tak, takže jdeme si popovídat s Howardem Parnellem, majitelem závodu Parnellovy polévky. Jdeme se ho poptat na pár otázek, takže pane vole, pane Parnell, kdo je výrobcem uzavřené plechovky s polévkou? To je pičovina, ale to, co jsem řekl, ale dobrý. We're looking for an inside man. I know nothing about this. I want this stopped as much as you do. No tak pravdu rozhodně nemluví. Zkusím pochybit tady. Prosím, jde to dobře. Tell me what I want to know, Parnell, or I will have half the LAPD out here tearing this place apart. You're hiding something. Am I right in thinking you would not want to pursue misdemeanors outside your drug case? Depending on what you call a misdemeanor, we might be prepared to turn a blind eye. The truth is, I employ a lot of illegals. To bude možná ono, ty vole. Most of my factory staff are wetbacks. The local blacks and Chicanos all want jobs in aircraft factories. Presumably because the pay is a lot better. Předpokládám, no. Tak. Parnellovy polévky. How are your sales, Mr. Parnell? Just fine and dandy, son. We're entering a new era of prosperity. I hope you're both big soup eaters. Já jo. Do piči. Jsem masonky. Kčumí. Mr. Parnell, do you know what kind of trouble you're in? Come clean with us. Okay, so things are a little flat. We're deciding whether to lower production. It's taken a while to adjust to not having any military contracts. You know, we sold Uncle Sam 5 million cans of minestrone. Gratuluju, ty vole, to jako myslíš, že nás nějak má ohromit nebo něco? No, výborně, no. Tak, znalost bratrů Cruzových. Ever heard of Juan Garcia Cruz? Not that I know of. He has a brother employed here. You know him? We employ large numbers of Mexicans. I'm not familiar with them all. Tepichus. That's funny, Parnell. He has the same address as his brother Juan, who we shot dead less than an hour ago. You better give me something. Look, I'm not involved in this. I'm getting enough grief from Washington. There's an investigation going on into profiteering. Schmeliny. Like a guy should be able to turn a buck while the war is on. I'm sure thousands of dead Marines sleep soundly knowing that you did okay. No, dobrá, no, takže prostředník Jorge Garcia. Tell us about Jorge Garcia Cruz. Jorge? I had no idea of his last name. His team does daily maintenance on the conveyor belts and cookers. Ne, tak to bude možná asi dobře. Počkej, zkusíme pravda. So he's here now. Yes. No, maintenance is at night. Night shift finishes around midnight. He would usually come in around 9 p.m. and have everything ready for the morning shift at 6. We'd like to take a look around the factory floor, Mr. Parnell. I hope we won't have to shut down the line. No, nothing like that. Thank you. I'm grateful for that. Dobrá, takže jdeme se podívat na provoz. A jdeme zkontrolovat, jak zaměstnanci robí. Dobré, no. Takže jo. Jsem zvědavý. Kurva. Jo. Tak, takže... ty jo. Wow. Ti tady jedou ve velkém, očividně. Tyjo, tak tady to vypadá hodně dobře. Ty krásu. Dobře, dobře. Jdeme si odlít trošku polívky, dobrý den, panové. This is where the produce comes in. We peel and sort all of the vegetables and add them to the line in regular quantities.
Fascinating. Taká exkurze, ty vole, pro družinu. Tak, tady máme už zeleninku. Why don't you keep quiet? Might learn something. Oh, good God. This really is turning into some nightmare. Přímo. Školní výlet, ty vole. Taká exkurze, to je dobrý, vole. To je hodně super, ty krásy. Tak. Ale je to takový jako skromný provoz. The other hopper is for the pasta. This way, please. You're loving this, aren't you, Phelps? The soup is ladled automatically into cans. Next stage is označení. I'd like to see the packing and dispatch area, if you don't mind. Sure. It's over here. Follow me. Tak. Je tady krapet bordel. Myslím tím kravál. This is one of our dispatchers. Sergio, right? Yes, sir. These men are from the LAPD. Sergio here records our outgoing deliveries. Když jsme tak blízko u sebe. Just there on the desk. Can I have a look at that coin? Sure, why not? Aha. Silver dollar, right? Yeah, that's right. The markings on it say it's been taken out of circulation. Maybe. I'm not trying to buy anything with it. I like it. Brings me luck. Ty vole, podobnou jsme našli u toho, u Juareze doma, ne? Juareze? Já nevím, vole. Juana prostě. Chua. Chuja. Tak, výrobcem uzavřené plechovky s polévkou. Sergio Rojas. Zásilkový dispečer v továrně panelové polévky. Do you have access to the canning area? I do. But I keep to my station. Loading and unloading. Don't care much for soup. Sergio, if you don't give me something, I'm gonna go to immigration services and have you deported. Get a shipment once every 2 weeks. Ernesto does the driving. I don't know his full name. It's delivered here at night. Or he gets it canned up. Fascinující, vole. Dobré, takže jdeme se tady podívat. Tady nějaký list nebo něco. Okay. Tady nemůžu nic dělat, nebo... A, tady. We're looking for repeat business in large amounts, Cole. 20 boxes. Kolik to asi nic. Ve velkém množství, jo. Tohle. What's going on, Parnell? Obchod 20 Century, jo. To feed a company of Marines. What are you talking about? We're a family company using family recipes. We don't know anything about dope rings. I need you to stop this from ruining the company's reputation. No tak jasný, jestli se tady dozví, vole, že tady balí, vole, marušku. Do plechovek. Tak, tržby vám rapidně klesnou, jo? Tak s ním počítejte, Parnelle. Tak. I'm at a loss. Talk to the dispatcher. Even if Parnell is the fall guy, it's these guys who handle the goods. Dobrož, takže co nám řekneš, Sergio? Jinak imigrační, jsem ti to říkal. What do you know about the 20th century market? Nada. I get the orders from upstairs. I send the goods where I'm told. And you don't know Juan Garcia Cruz? No, not me. Hey, pičus. Já teď nevím, ty vole. Zkusím pravda, budu mu věřit, jo? We just want to talk to Juan, Sergio. You sure you couldn't tell us where we could find him? Ari, I never heard of the man. To je kurva zajebaná. That's it for now, Sergio. If we need to speak to you again, we'll put in a call to Mr. Parnell. If you have to, I guess.
We will be in touch, Mr. Parnell. It is imperative that things appear as normal here. Keep an eye on Sergio in case he gets tempted to blow the whistle. Thanks, I'll do that. Ježišmarja, já jsem dal špatnou odpověď, to je v prdeli. Cheer up, fatso. We're gonna let you go on squeezing these poor saps a little while longer. Well, until some commie union types infiltrate this place. Tak. Jak oni říkali, že o půlnoci tady především jezdí zásilky, tak předpokládám, že tady potom se ještě mrkneme, ještě se tady vrátíme jednou. No uvidíme. Kam máme teď jít? Jo jo, do toho obchodu, dobrož. Tak, jsem zvědavý, no, co tam najdem? Kurva! Tak to bylo husté teďko. Dobře jsem se vyhnul. The gringo runs the operation? Could be anybody. You don't expect the morons to be running the show, do you? Tristovano, tady chodí, vole, jak po chodníku na té cestě. All units in the vicinity and any central unit. Citizen reports a 415 at 7th and Central. Unit to handle code 2. Identify. Ale hovno, prd bude. Tak, dámy a pánové, jdeme se podívat. Jdeme se podívat do toho potravinářského řetězce 20th Century shopu. A tam jsem zvědavý. Jo, trošku. A tam jsem zvědavý, co tu bude, vole. Co zde najdem. Tak. Let's take a look at what's going on. Either these customers are serious soup lovers, or I think we found our middleman. Car 11 King to KGPL. Car 11 King, go ahead. I'm requesting assistance in a B-Wagon at 20th Century Markets, 1558 North Highland. Numerous narcotic suspects. Code 2 only, no sirens. 11K, roger. Okay. Cavalry should be here any minute. Oh, Jero. Hahaha, ty krása. To si děláš, prdel. LAPD, nobody move! I'll take my chances. To je ale kurva, ty vole, zase Hispánec, vole! Prdele! To jsi neměl dělat, ty debile. Bum, pičo. Whatever you're carrying, hand it over. Huh? Maruška. I'd say he's got about half a can left. I guess that makes me a pessimist. You can't take me in. Take you in? Be glad he didn't shoot you. I wouldn't have chased you. If it was up to me, you'd be talking out of a hole in the back of your head. I want information. Señor, I would like to help you. But I got a family in Mexico I have to provide for. And my compadres are very unreasonable. Your compadres? Turn out your pockets. Mince, ne? No, samozřejmě. I need Ray to run down these silver dollars. I need to make a deal. I need guarantees. You have identification? Mexický řidičský průkaz Arta Quintla Sanchez. Sanchez Erto, Mexican, Tijuana address. Nějaké peníšky. Kaž.
the deal, Erto. You give me information, and I won't give you to immigration. Tak. Znalost EG. Give me EJ, the driver bringing in the shipments, or I'll make you for it. I run the shop. That's all I do. Start talking, Erto. I want the names of everyone involved. What difference does it make what I tell you? I'm still going to jail, no? Teď šurák skurvený. Tell me about the soup cans. Ach jo. It's very popular, as you can see. A vždyť to je pravda, ty vole, je oblíbená, kurva. Tak co je, vole? Do prdele. You seem okay. Kurva, hoší. You never trust a gringo who wants something. Juan a Gorge Cruzově. Teď mi řekni, že je neznáš, já ti udám do píče. Hajzle. Na imigrační. Ernesto put together this thing. He brought in Juan, Juan brought in Jorge. Continue. I was already here. Ernesto knows I'm illegal, so he threatened to report me if I didn't help. And the money is good. The gringos and the gringas, they love the reefer. And I didn't want to have to leave and start again in San Francisco. You're breaking my heart. You're going to jail, Erto. Our jail's maybe no, nice, v tom jsi měl pravdu, Erto. Jdeš do lochu. You've got this one chance to cooperate, Erto. Give me your delivery boys, or you'll do every year that we were saving for them. All right. There's a shipment coming in tonight. Uh-huh. To the soup factory. Já jsem to věděl, ty vole, jako. 1 a.m. To si zrovna pamatuju třeba jako. Ernesto will be there. We should get some backup and stake out the cannery tonight. Tak. Parnellovy polévky. 10 hodin večer. Ty vole, tak tady se bude střílet, já už to vidím, vole. I think this is an interstate operation. Moving dope around the country to selected grasshoppers. Local weed gets distributed in the usual way through Pachuco street punks. Someone must know something about this drug baron character. Here they come. Dovozci, hm? Let them unload the goods first. Now, let's get them. Ty kráso, jak jsme jenom zablikali, ne? Tělej, pojď. All right, move. Let's go. Everyone into position. Čekaj, máme jít tady nebo kde? Perimeter is up. The whole LAPD, put your hands where we can see them. Reinforcements are on the way. Ty pičo. Kurva, kolik jich tady je, ty vole. Ty pičoši. Vy se budete smažit v mexickém pekle, hajzli. A to je náš asi. No vylez. Kuzno jedna. Ty pičo. Tak to je jiný randál, vylez! Haha! Dobrý, a ještě dva tady jsou někde. Tam je čurák. A ještě jeden. Tak kunda. Uff, to bylo akcičky najednou do prčic. Ty vole.
A, šéf nám jde. Tak co tady zjistíme, jsem zvědavý, no. Detectives. Found something here you probably want to see. Ukaž. A? Mince. $1 per dead man. Doesn't seem like much for a human life. Hmm. Co tu máme dále? Kdo to je tohle z toho vůbec? Ernesto Cecilio. Cecil, vole! No. Tijuana address. We should see what the federales have on it. Mhm. Co tu máme? The Sea of Grass? Divadlo Unit Artist? Hmm. Tady byl někdo asi vzdělán, že by chtěl chodit do divadla. Nic. To je jako všechno. God damn. I think we found our stash, Cole. Take a look in these boxes. Tady nic není. Tady nic není. Počkej, ale tady. Co tu máme? At the very minimum. Ty píčo, tolik ganji. Detectives, I think we got the guy. Does the name Cruz mean something to you? It certainly does. Kde je? Jako on je tady? Kde jste to zašili, hoši? Nahoře někde? Aha. To bude on, jo? No dobrý, ksicht mu prohledávat nechcu. Co tu máme? Prachy? Ty pičo, tolik peněz! To teda jo. Ty kráso. Taký balíček. A další mince. Hej, to bude nějak spojené, dámy a pánové, si myslím. To bude nějak spojené, jako jo. Drugs and money. What else? Speaking of money, where did that roll go? I picked it up for safekeeping. The department owes me 50. Ray, I have another 2 coins for you. Great. I've got something to show you. It's all set up on the table over here. Mm-hmm. There. Take a look at these coins you've been collecting. There are letters cut into each coin, along with not legal tender. Mm-hmm. Those are Morgan silver dollars from the 20s. They were removed from circulation and sent for disposal. A number of smelters around the country had the contract. Look at them together. Can you work out what it says? Uncle Matt. A Sky? Počkej. Ty vole, co to má být, jako já nevím. Čekej. What do you think? Ray wants you to follow him and play with his magnifying glass. Go see what he's got. Ten už mi nic neřekne. A co jako mám z toho poskládat, jako? Matt? A že by tohle bylo takhle? Ty vole, Angmet? Nebo Angmas? Čekej. Angmas, to možná bude ono, hej. Ne? Any ideas?
Jo, dobrý, to už jsem slyšel. Šky Angmet. Tohaj. Co to jako má být do prdele? Nějaký puzzle zás? Jako co s tou mám poskládat, nechápu, vole. Čekaj, nějaké nějaké stopy třeba, že mi nám pomohly. Počkej, Masang Kai? Hej, možná jo? Hej, možná jo, hoši. Počkej. Tohle dáme. Takhle. Kurva, ještě, že jsem se podíval. Masang Kai. Stopy. Masang Kai. No. Tak? A? Ty kráso! Más druhá je Ang. Ty píčo. A metal foundry. Would you like the address? Would I ever? 1034 Vine Street, Hollywood. We'll finish up here. It's already been a long night, Phelps. See if you can talk them into giving themselves up. No dobrá tedy. Dobrá tedy, tak jo. Jdeme do slévárny kovů. Jdeme se tam podívat na zoubek, jestli nám tam něco řeknou. A přece jen je pozdě večer, takže jsem zdravý, jestli tam ještě vůbec někdo bude. Tak. Takže jdeme na to. Tak, dámy a pánové, postřihu jsem tady zpátky, zase mě někdo vyrušil a tohle z toho by the way natáčím asi tak dva dny potom, co jsem natáčel před střihem. Takže, dámy a pánové, jdeme teďkom do Masang Kai Metals. Metalis. Jdeme zkrátka dobře do slévárny kovů a jdeme se podívat asi Masang Kai Metals, jo. A jdeme se podívat na sběrnu nepoužívaného kovového šrotu. Tak. Ohledně těch mincí, které jsme počas vyšetřování sbírali. Přesně tak, vole. Roy má pravdu, Phelpsy. Tak. Ty vole, to taky kousek od toho? No, no prčic. Tak výborně, sklad Masang Kai Metals. Tak se zvědavý, dámy a pánové, jestli tam někdo bude teda v tuhle tu hodinu, ale předpokládám, že ne. Samozřejmě zamčeno. Tak, takže... Počkej, zkusíme se tady dostat nějak z boku nebo něco, počkej, tady asi... Tady ne. Tady je to zamčíno, vole, všechno, no. Počkej, zkusíme tady z téhle z té strany. Jo, tady se dá přelézt. Jo, výborně. Roji, kde jsi? Dobrý parkourista, kurva. Tak, dobrý. To je Taras Povorozník, vole! No, samozřejmě už já se musím přidat k téhle grupě, vole, co ho řeší, ale to je čurák prostě. Ukrajinský, a to je zbytečné řešit takové lidi. A kurva. Zdravstvujte, tovaríši, kurva. Oj. Ty svině. Hoši, jestli mi teďkom ustřelíte klobučisko, tak vás zliskám, vole, to uvidíte teprve. Počkej. Haló? Tam je spíča. Ohoho! To je dobrý. Brá hlavně.
Hlavně střela, vole, jsem chtěl říct, vole, jak je vlastně headshot. Tak jsem chtěl říct... Hlavová střela, pičo, nebo já nevím, vole, já jsem čeština, škoda, to je strašné. Počkej, hoší. Já jsem chtěl jenom z auta, ještě zbraň do prdele, a tady už se asi nedostanu. No to je jedno, ježišmarja. To je fuk. No dobré. Máme pistolku, vezmeme si normálně tam od nějakého, vole, capa. Si vezmem zbraň. Počkej. Tady odsuď. Ha? Kurva hoší. No. A výborně. Jo. Tak. Jdeme dále. Jdeme to tu prozkoumat, vole. Ty píňo. Haló, kurva. Pičo. Ty vole hochu. Ty hovado, kurvené. Ježišmarja, co to bylo? Ježiš. Čurák, vole. Kundo. Tak, dobrý den, dobrý večer, pánové, kurva. Hoši, kde jste? Čau, kundo. Nebudeš na nás tady střílat, kurva, my tady vyšetřujeme, my jsme detektivové, vole. Pičo, jo, čau. Ty vole. Ty kráso, dobrý. To v píči. Hoši, až tady přijde, vole, někdo od nás, jo? Tak na všech zbraních budou Phelpsovi, vole, otisky prstů, vole. A to chceš, vole. Bum. LAPD, hands up. Victor Sanders. You know this guy? I should have known. Of course I know Roy. Roy and I have had an arrangement for many years. Cože? Am I? Prosím? We have a mountain of prima facie evidence, as well as the testimony. You'd be surprised how things have a habit of sorting themselves out. Evidence disappearing. Witnesses that can't be found. Cože? The impossible becomes probable when you have a client list like mine. Shut your mouth! Turn around and put your hands behind your back. Tak teďkom to bylo hodně divné, dámy a pánové. Working vice can be a thankless task, Phelps. But on behalf of the brass and the moms and dads and the concerned citizens, I'd like to commend you and your partner for smashing this dope ring. Reefer is almost as big a threat to the children of this city as communism. What about Sanders, Lieutenant? Leave Sanders to me, Phelps. The chief will be looking after that one personally. He will be brought to trial. Phelps, we are celebrating your success. Don't push your luck. Sanders is no longer your problem. Aha. Takže v podstatě my jsme ho dopadli i nedopadli, protože má nějakou dohodu s Royem. Cože? Ty vole. No dámy a pánové, kapitolu Review Madness neboli v něco marihuany, kurva, já jsem, vole, já mám takovou, ty vole, já jsem tak zapamětlivý člověk, to je strašné, vole, no, no nic, no. Zkrátka dobře, dámy a pánové, jsme zasloužili, vole, zasloužili umělec Cole Phelps, vole, jo, no, jsme celý my, no, ale zasloužili, to je asi dobré hodnocení, no, si myslím. Takže jo, dámy a pánové, nalezené stopy máme 12 ze 13, mohlo to být lepší, mohlo to být horší. Otázky správně 6 z 9. Jsme nezodpověděli správně 3 otázky, no zkrátka dobře. Znáte mě, jak já dokážu poznat z jejich ksichtů, vole, jestli kecaju nebo ne. To je, vole, těžké toto. No. Juan nebyl žádný genius a v úkrytu nejspíš kromě drog zanechal další vystupovatelné důkazy, což snad už to, vole, ostatní detektivové najdu, no, když jsme to úplně asi nedotáhli do konce tenhle ten případ.
Zkrátka dobře, dámy a pánové, podíváme se, co nás čeká v příštím partu. A pak si ještě pokecáme, když tak, jo. Takže, jdeme se na to mrknout, no. A jsem zvědavý, co nás čeká příště. You like the fight game, Phelps? I did a little boxing in the Marines. I found it a pretty humbling experience. Fix your sandwich, buddy. Corned beef and egg salad, 12 cents. Bologna and ham and cheese, 10. It's strictly a mug's game. You'll like this fight, though. A plucky limey's about to take a beating from an up-and-coming Negro. You sound pretty sure about the result. I ought to be. I got 50 bucks on the black kid. Let's get a ringside seat. That son of a bitch Hammond made a run for his dressing room. Let's find out what's going on. God damn you, Abbott! You get out here right now! Tak, dámy a pánové, máme tady novou kapitolu a to domluvená hra. Vypadá to, že budeme vyšetřovat nějakého boxera, který nejspíš nedodržel domluvu, kterou měli. A porazil svého protivníka, protože ten se asi měl nechat zmlátit, nebo já nevím, ty vole, tak zněla domluva, nejspíš, nejsem si jistý. No a to zjistíme, dámy a pánové, ale až příštím partu, takže do té doby se budu těšit, no a zase někdy, mějte se krásně a můžete zanechat palec nahoru, komentář či odběr, budu velmi rád. Takže mějte se krásně, no a zase někdy, mějte se, arrivederci!